Vyberte si svůj vlastní rodinný dům. Představujeme vám projekt Nová Chýně, v rámci kterého nabízíme k prodeji rodinné domy, vily a výběr je opravdu velký. Jde o nadstandardní bydlení s dispozicemi od 4+KK s parkovacím stáním po 6KK s garáží pro dvě vozidla. Nízkoenergetické domy mají tepelná čerpadla, podlahové vytápění a přípravu na fotovoltaiku. Domy jsou napojeny na kanalizaci, vodovod a elektřinu. Přímo tady, v těsné blízkosti domů, je supermarket Billa, prodejna tabáku a ve výstavbě je i z brusu nová mateřská škola. Jedná se o mimořádně klidnou lokalitu, navzdory tomu, že jsme jen pár kilometrů od Prahy. Město Chýně se neustále rozvíjí a vznikla tu dokonce jedna z nejmodernějších základních škol u nás. Najdete tu dětská hřiště, příjemné restaurace a přírodní lokality v podobě dvou rybníků, typické krajiny českého venkova a mají tu dokonce svou vyhlášenou pláž. Chýně je vyhledávaná pro svou dostupnost. Do Prahy přímo na metro B z Ličín se dostanete za 8 minut. Nebo vyrazíte do hlavního města vlakem, který směřuje na pražské hlavní nádraží. Mezinárodní letiště je odtud 13 minut jízdy autem a na větší nákupy vyrazíte do blízkého obchodního centra Metropole na Zličíně. Zahájili jsme prodej bydlení zaměřeného na rodinnou pohodu a zajistíme pro vás výhodné financování. Dejte s Bohem rušnému městu, ale mějte ho na dosah. Nová Chýně.